Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer a z našeho Let's Play za Bestie, kde jsme v trošku tady svízelné situaci. Máme sice převahu tak nějak, ale chceme z toho víc samozřejmě co nejlíp. A to je problém, protože Malogor je na tom dost blbě, sám Malogor a taky jeho armáda, podstatná část jeho armády, takže přemýšlím, co teď s tím. To je jedna věc. A druhá věc, my musíme asi zaútočit, nebo asi určitě, protože máme převahu, když útočíme a nemůžeme čekat, až na nás oni zaútočí. Takže my zaútočíme ale Kazrakem, což je dobrý. A navíc se k nám připojí tady stádo a snad i Malagor, ale Malagora samozřejmě necháme někde v pozadí, aby ho nezabili. Respektive použijeme jenom některé jeho regimenty, které mají ještě dostatek síly, což jsou v podstatě jenom řekněme tady smečka gorů, tihle, tady ungorští zabijáci a bouřící bíci. Takže takhle. No, samozřejmě dostaneme se ještě k pojmenování, protože na to jsem minule zapomněl, nebo aspoň teď nevím, jestli úplně, nebo nevím, na někoho. Strašně dávno někdo chtěl centigory pojmenovat a to jako zabijáčtí koňáci. Takže teď se mu konečně přání splnilo. Zabijáčtí koňáci. A další pojmenování pro centigory bylo poníci strachu. No, to je poníci strachu, no. To se můžou dát ruku v ruce s Bambi gangem. Za elfy. Poníci a Bambi gang, ty krávo. Minotauři, Zixarovi roháči. Hele, Zixare, já mám taky pocit, že... Zatvoření, no, to musíš ještě počkat na jednoho. No, takže to je to nic. Centigoři, stádo splašených pěstí. To myslím, že opět nemáme. Jasně. Smečka gorů, kopí smrti. Smečka gorů. Problém ovšem je, že smečka gorů nemá kopí. Počkej, kde je smečka gorů? Tady je smečka gorů. Smečka gorů má sekery. Tak je to takový podivný. Ale dobře, no. Tak kopí smrti, no. OK. A někdo chtěl nějakou jakoukoliv pěchotu na pěchota smrti? Tady myslím, že to je všechno pojmenovaný, ne? Máme tady tyhle ty. Jsou taky pojmenovaní. Tak dáme tyhle ty. Pěchota smrti. A pak tam bylo Hermanova pěchota smrti. Opět nějaká jednotka. Hele, pánové, pokud si neřeknete jednotku přímo nějakou, tak to prostě nebudu brát. Mě to nebaví to vymýšlet. Vymýšlete si to vy, koho chcete pojmenovat. Jo. Já tady mám procházet, kde je volné ještě. Hele, Hermanova pěchota smrti. No, tak máme dvě pěchoty smrti. To je fajn. A rychlý a zběsilý od Godrika. Zase na centigory, no, centigorů. Hele, nemůžu být armádu jenom plnou centigorů. To je jasný, no. To je prostě, hele, co je volný, jo, co je volný? Volný je tady smečka gorů. Volný je tahle smečka gorů se štíty. Volný jsou, ne? Ne, to je všechno, to je myslím, že všechno. Smečka bez tigorů, smečka bez tigorů. Ty jsou volný, tahle smečka gorů. Takže dvě smečky, tři smečky gorů, dvě smečky bez tigorů. A tahle, smečka ungorů, kopíníci se štíty, ta je zkušená už. A toť vše. Takže prosím pěkně, tady máte aspoň inspiraci. No a my zaútočíme. My zaútočíme s Kazrakem. Všechny naše armády by se měly účastnit boje, tak to bude zajímavý. Počkej, nemáte někdo nějaký bod, něčeho, že bych vám vylepšil? Nemáte, evidentně. Tak dobrý, jak jdem na to. Přepadení, výborně. Jak to bude vypadat? To bude vypadat masakrózně. Celá armáda tam jde. Celá armáda, no. Taková trošku pocuchaná armáda, ale je celá armáda. Musíme. Jsem možná měl totiž ještě spojit tuhle armádu a někomu to jméno zase pozdržet, ale
Hold, stalo se. Jdeme vybojovat bitvu, protože já potřebuji co nejrychleji zničit ty moždíře a tu jeho jízdu. Ty krásu, tyhle ty rytíři na demigryfech mě budou docela asi stát pár jednotek. Musíme tam poslat naše bestigory zřejmě. Já se musím podívat, já nevím, jestli oni mají nějaký bonusy. Kdo má bonusy proti jízdě? A hlavně, jak je definovaná ta, jak jsou definovaný ty demigryfové, jestli to je taky jako jízda. Nebo jestli to jsou velcí. Nebo něco takového. Počkej, tady to je rytíři na demigryfech, silnější donější než jejich jezdci, čelní útok proti těm přátelským líním je skutku děsivý, tak ještě, že nebudou útočit čelně. No, musíme rychle zaměstnat, aby neutočili čelně proti velkým nestvůrám. Takže na halapartny určitě nebudeme posílat minotaury, ale minotauři nejsou, myslím, že velký nestvůry, ne? To jsou cigoři až. Minotauři jsou, to je jako pěchota nějaká nestvůrná nebo něco takového. Ale není to jako velký, i když oni jsou docela velcí. Konrad Lísken. Neporazili jsme už jednou Konráda Lískena. Asi mu to nestačilo. Tak se dostat na budku znovu. Oh, jenom 7, jo. Zkusíme štěstí, protože 7 je málo. 8, 9, 10, 11. 11, lepší než 7. Zahájíme rozmisťování. Kde nám přijdou posily? Tady nám přijdou posily od koho? Válečná smečka jednookého, to je výborně. A kde nám přijdou druhý posily? Nikde, protože už jsou tady. Super. Takže vezmeme, ne, jo, to, počkej. To je ten? To je stádo, takže tohle je Malagorova smečka. Protože tady je jednokej. Hoši, děláte mi v tom bordel normálně. Co tady je? Tady jsou moždíře. My máme cigory, který jsou teda pekelně zranění. Ale myslíte, že byste cigorci moji zvládli ještě tady odhodit pár šutříků? Kde končí ta jejich linie? Může mi to někdo říct? Jo, až tady! Ty krávo, ty mají dostřel jako prase. Hoši, vy máte dostřel jako prase. Máte dobrou linii? Vidíte na to? Máte pár stromů, ale myslím si, že vidíte. Takže vás nechám rozhodně tady. Sruj. No, Sruj, ty jsi pěkně zraněnej, Sruj. Ty bys mohl být tady. Máme nějaký ještě Razorgory. Jediný poslední vůz. Ta smyčka, to stádo je pěkně v prdeli teda, upřímně. My tady necháme akorát takhle ty jednotky, aby bránili ty cigory. Ty možná budou dávat docela dost. Ale Razorgory asi pošleme, ty ještě nějací zbyly. Takže ty bychom mohli poslat Centigoři necháme tady třeba. Ono zase, proč šetřit, že jo, tu smečku, proč ji nevyužít tu naplno. Si říkám, že bychom ji pak mohli ještě třeba chvilku využít na něco dalšího. No, uvidíme. Tak, teďka pro nás to hlavní. Já potřebuji zjistit ty demigryfy. S tím jsem ještě nebojoval. Jo, úderná jízda. OK. A proti jízdě, my akorát vzhledem k tomu, že nemáme zahájenou bitvu, tak já nevidím ty. Nevidím, tak proč to není zapnutý, prkínka? Tady, pěchotní kopíníci. Výhoda proti velkým, mizerné velitelské obrana proti čelním útoku velkých. No ale oni nejsou velcí. To nevadí, pošleme je ale proti ním, protože přece jenom kopíníci jsou proti jízdě lepší než zbroj prorážející. Mají oni zbroj? Zbroj a štít? Tak je to jasný, pošlem bestigory asi. Určitě nepošleme ungory, tyhle ty teda. Ty pošleme tady proti halapartníkům. Tady jsou velký meče, tady jsou halapartníci, takže ty pošleme takhle, ať si pěchota, jich je docela dost, ty bráno.
Výborně. Co máme tady? Střelci z pušek. Tam bych chtěl taky něco se štítama, tak tam půjdou sekerníci tady. Ať mají nějakou obranu. Jo, počkej, to jsou... To byli... Aha, to byli sekerníci. Já jsem tam chtěl poslat, ale... Halapartníci, že by tam šli... Tyhle. Nebo ty dáme na jízdu, co tady je dál. Průkopníci. Dáme to takhle. Takhle. Ty jsou střelci z kuše. Ještě musíme tady trošku... Naše pesánky. Počkejte, pesánci. Vy se musíte nějak sformovat. A střelci, naši střelci, kde máme? Máme tady ještě nějaký střelecké jednotky? Nemáme. Potřebuji zaměstnat... Ty průkopnické jednotky, ty mě budou docela asi štvát. No, tak já si myslím, že máme rozestaveno. Tady na levém křídle půjde smečka Gorů s Kazrakem. Čelní útok budou víc sekerníci, společně tady s Bestigorama. Kazrakova stráše bude podporovat. Plebové zaútočí na průkopníky společně s nesvěcovatelema svatyní. Zezadu budou podporovat střelci krve a ungorští nájezdníci. Družina veteránů společně se skupinou sebevrazů dělají sebevražedy útok na buď to moždí, na průkopníky nebo na moždíře. K tomu jim tam budou dopomáhat démonští pesaní s falkovou smečkou. Ta už je teda pekelně zkušená. No a cigoři tady ze zádu to budou ostřelovat. No, ještě tady máme teda hada masožrouta, který snad vykouzlí nějaký čáry máry. No a tady hnedka z boku nám přijdou posily Malagorovi, který jsou ale dost pocuchaný, takže na ně úplně nemůžeme spolíhat. My to pustíme a hnedka zapauzujeme, protože rozdám všechny rozkazy. Tak. Potřebujeme rozstřílet ty průkopníky. Upřímně si myslím, protože ty jsou asi nejnáročnější v rámci tady našeho složení naší armády. Ty budou docela, hele, tady mají hrdinu, jsem nevychytal úplně, on nebyl vidět předtím, takže takhle. Vás jsem chtěl poslat semhle, co? Na halapartníky. No, vy půjdete na velký meče, ale sekerníci půjdou na halapartníky. Ty máš katagenezi. Jantarové kopí, magická střela. To je buff. Potřebuju, to je buff. 100 metrů jenom. Máme tohle. Na říšský rytíře. Tam pošleme hnedka Bestigory. Tady tyhle ty Bestigory pošleme na Demigryfy. A tady mají druhou jednotku s Demigryfama, takže tam pošleme Kazrakovou stráž. Pleby na jedny průkopníky, znesvěsovatele na druhý průkopníky a slavanští lovci lidí to vezmou na tyhle pistolníky. Střelci okamžitě zaútočí na průkopníky. A lidožraví zůstanou zatím v záloze společně s minotaurama, s netvořenýma pěšákama, aby jsme viděli, co se stane. V záloze zůstane smečka. A je pocit, že bychom to mohli pustit. Tak je to takhle. Tak a můžeme se jít kochat. Prásko, ty král. Oni stihli charge note. A je nechutný. To je hrozný masakr. Helejte se, tady přibíhají posily. O, Malagore, jdi do hajzlu. Vy jednotky, sem, útok na ně. Vy máte plný sil.
Malagore, pozbuď se. Kazraku, ještě nemůžeš. Zautočte, pomůžte jim. Tak. Co to je? To je ten jejich hrdina Kazraku do prkínka. Proč nebojuješ proti jejich hrdinovi? Ale já myslím, že to je docela v klidu tady. Akorát ty cigoři by mohli přestat střílet. Kde jsou? Přestaňte. Tak. Wow. Brutálně útočili na ty demigryfy. Zahnali tady k vodě. Nemají kam ustoupit už. Akorát zbytečně teda vražděj. Běžte jim pomoc. Se moc nevzdávají teda ty demigryfové. A už se vzdali. Tři další regimenty tam přišly na pomoc. Musíme je všechny sejmout. Zablokujte je, tak hezky. Ty krávo, oni jenom jdou a odrážejí je, tak to je dobrý. Jenom takovej slušný malý pochod. No jo, Bůh vás opustil, bohové. Dělejte sejmy toho. No, hezky ho sejmy. Výborně, výborně. Nice. Všichni jsou mrtví. Tady jsou mrtví. To už nebudeme dohánět. Dobrý, končit bitvu. To dopadlo to hezky. Dopadlo to celkem hezky. Taky jsme měli brutální převahu a ten přepad byl dobrý. Střelce, jo, a teď se to nahraje během chvilky, jako to, tak to nepochopím. Prostě někdy to trvá půl hodiny a někdy během chvilky. Fakt, nevím. Moždíře jsme úplně sejmuli. Halapartníci, ty kráso, to dostali brutálně. Střelci z pušek, střelci z kuše, říští rytíři, demigryfové, ty jsme úplně... Totálně jsme je vyrušili. Průkopníci, pistolníci dostali za uši. Tak. Kazraková armáda, jak jste si vedli, hoši. Kazraková stráž, 28 jich zabila. Lidožraví nikoho. Vy jste byli vlastně v záloze, no, tak to je fajn. Slavanští 8, sekerníci 72. Znesvěcovatelé 13, plebové 11. Družina veteránů 22, skupina sebevrahů 18, střelci 1 a 3. To jste se moc nepřevedli. Pesani 20, Falkova smečka 32 a Minotauři byli v záloze. Dobrý. Musíme rozhodně doplnit jednotku. 1470 je docela jako fajn, ale minus 9 bestiální zuřivost není fajn a jednotku doplníme rozhodně o tohle. Takže takhle. Získán praporec. Na to se musím ještě podívat a nějak to tam rozhodit. Ty praporce a všechny tyhle ty propriety. Lísken to dostal. Lískena jsme zlískali, že se vrátí zpátky do... Mají nějaký město ještě někde? Je to ten Middelland, že jo? Ne, Middenheim, to je Middenheim. Tak ty se tady vrátí do Grimmenhagenu. Helejte se, my budeme muset asi někam se zašít, protože potřebujeme obnovit naše smečky. Naše smečky jsou těžce špatně na tom. Jo, Kazraku, hele. Musíme ustoupit. Až takhle. Přejít do skrytého tábora. A začít si lízat trošku rány, protože jsme na tom dost blbě teda. To stádo se asi nebude úplně obnovovat, co? Tak, Kazraku, můj milej. Ty nemáš žádný super předměty, helejte se, velice Kazraku, zbroj, to je fajn, to se mi líbí, tohle z toho. Talisman ochrany, magická odolnost 10, to jako, už by tady mohlo být něco lepšího, ne? Cílit, když letecká je... Disivá maska EE se mi líbí, zvíře nemůžeš mít. Praporec, hele. Strašáková, minus 4 velení. Cílí, když letí. To je asi jako na letecký jednotky.
vypadá to tak. My stejně nemůžeme nic zaměňovat tady, protože máme maximum věcí. Tak, ty kráso, co s tebou, hele, chlape? Co s tebou? Tobě asi podpoříme trošku jednotky, ne? Ungory, ungoří, kopíníky, vodu z čelní útoku pro jízdní jednotky, snížení ztráty, vitality, malé... Kazerak je teďka trošku vylepšen, no moc není vylepšen, on není skoro vůbec vylepšen, to je to právě to, čekej, potřebujeme ale trošku vylepšit teďka armádu, vliv aury, velení, šance na úspěšný přepad, to už máme, čistá doba uzdravení, zranění minus jedna, ale to je pro celou armádu nebo jako jenom pro Kazeraka, to bude jenom pro Kazeraka, co? To je blbé. Co by bylo teďka tak nejlepší? Odolnost vůči střelám, to je k ničemu teď. Vůz tažený Razorgonem může mít. Kazerakovi, že bychom dali vůz, aby se... No, to víš, že jo, on se přestane hýbat a stloustne a nebude moc bojovat. To jo. Ne, dáme, dolepšíme tady tenhle ten vylepšení těm kopíníkům, ungořím, vůbec ungorům. A. Krvelačný bík. Krvelačný bík. To zní zajímavě, helejte se. Centigoři s vrhacíma sekerama. Máme 5 kol do přebytku. Ještě daleko. Přemýšlím, co dál. Přemýšlím hlavně, jak budeme muset trošku tady obnovit tu naši armádu, no. Jenže problém je, že oni jsou tak zkušený, že mě se to nechce vyhazovat, ty jednotky. Dobře, my je nebudeme vyhazovat, já je spolčím, helejte se, já je spolčím. Co tady můžu verbovat? Mají ty... To jsou obyčejní ungoři, tak já potřebuji naverbovat aspoň tyhle ungory. Protože ty jsou ve všech ohledech lepší, kromě teda čelního útoku. No, o moc lepší to není teda, ale budiš. A asi odstraníme tyhle ty ungory a naverbujeme gory. Co vy na to? Respektive spojíme tyhle ty dvě jednotky a ta, která zbyde, tak ty druzí dostanou pojmenování na gory. Protože si myslím, že tohle je výrazně lepší. Musíme upgradeovat, ale teste, já si to tady všechno poznamenám. Takže tyhle dvě jednotky, tady lovci lidí a pěchota smrti, jo. Zbyli lovci lidí, takže pěchota smrti. No, stejně nově pojmenovaná, takže nevadí. Počkej, to je volný, ne tohle? Smečka gorů, no víš, tak ti to rovnou pojmenuju, ať na to nezapomenu. Pěchota smrti. A jaký manažerský teďka, protože stejně nemůžeme moc bojovat s tím, jak máme tu naši armádu na tom tak špatně. Tak, horda sebevrahů a kozlí... Kolik je tam? 120 jednotek. Horda sebevrahů a kozlí válečníci půjdou dohromady. Zbyli nám kozlí válečníci. Takže horda sebevrahů a ještě jednu jednotku. Ještě družinu veteránů a hambaládovu zhoubu. Družina veteránů a hambaládova zhouba. Družina veteránů. Tak, veteráni. Hajte se, veteráni. Takže, horda sebevrahu tohle. A. Naverbujeme. Já potřebuji naverbovat ještě nějaký teda ty kopíníky asi proti těm... Máme tyhle ty kopíníky.
A ještě naverbujeme... Naverbujeme, že bychom naverbovali jízdu, anebo my nemáme za tolik peněz, halejte se, já nemůžu tolik plejtvat úplně. Dáme tam ještě jednu smečku gorů. Tak, výborně, takhle to necháme asi. To byl Malagor. Kazrak je v klidu, helejte se, Kazrak je v klidu, Kazraka, s Kazrakem nic dělat nemusíme teďka, nebo spíš ani nemůžeme, aniž bych někoho nevyhodil. Takže takhle, a postavíme tady teda něco, já bych tady chtěl docela něco postavit. Můžeme vylepšit, jak seš na tom tady, můžeme z toho Malagora udělat trošku jakoby jízdní pluk, nebo jízdní regiment. Tady je hodně takový jako pěchotní, takže možná z Malagora uděláme trošku jako jezdeckou záležitost. Tak bych to viděl asi, že tebe odstraníme. A přidáme tam jedny centigory. A postavíme tady... Co tady pak za vylepšení? Centigoři s obouručníma zbraněma a centigoři s vracíma sekerama. To jsou jako střelci? Asi to vypadá, že jsou střelci. Vypadá to, že jo, protože mají průrazné střelivo. Takže bychom měli střeleckou jízdu. Dostřel 65. Dostřel 115, no, oni budou mít docela na hovno dostřel samozřejmě, tu sekeru moc jako nevrhnou asi. Ne, hele, jdeme na brutální sílu a to jsou tihle minotauři. Takže tohle to bude takový regiment jakoby silnějších minotaurů a jízdy. Tak, to jsme tady strávili strašně moc času. Tihuké srdce... Uhyb. Oh, zrychlení, rychlost. Sám, aha, to dává na sebe. To je úplně takový jako... Ale odemkne mi to další kouzla. My zatím jantarové kopí bylo docela fajn. Vylepšíme. Tak, uvidíme, co se bude dít dále. Dále se děje to, že se vrací tenhle parchant. Wait, what? On je porazil? Vřešící stádo vyhrálo, což je Pyrrhovo vítězství, raduj se tvé naše rozdrtilo nepřítele. Co se stalo? Válečná smyčka byla odhalena. Wow, ty zůstali jenom cigoři. Oh shit, to je docela blbá armáda, nebo jako dobrá armáda na obranu. Střelci, možíře, raketová baterie a ještě tohle. To je hodně dobrá armáda na obranu. Rozhodně... Počkej, on nebyl v postavení. Jak to, že nebyl v postavení do prkínka? Rozhodně to je armáda, která nám by docela dost ublížila. A já se vydám směrem na jih. My to tady obejdeme, protože tady ten brokel... pardon. Ten brokel úplně jaksi nedobiju s tím, co teďka mám. A nechci tady moc okounět. Takže jdeme pryč a hlavně se musíme dát do táborového postavení, protože... Počkej, jak to, že on se nemůže změnit? Jo, on verbuje furt toho. Na stádu nám už tolik nezáleží, to už je mrtvý. Sice se stále přesouvá. Hele, on odjel. To je šance na dobití. No, musíme doplnit jednotky, to je jako o tom žádná. Vyvinuli jsme novou technologii, pravé rohy, zkušenost jednotek pro centigory přidáme do bování. To možná, počkej, má zkušenost. Vyšlo to? Nebo jsem to posral? Tady není ona armáda. Vyšlo to? Má zkušenost? Ne, nevyšlo. Nevyšlo to. A ono už s tím nepočítalo. Protože ono se to naverbovalo ve stejný moment. Tak jsem to posral. Jako vždycky. Co se dá dělat?
Kapacita verbování hordy. Verbování jakože... A verbování za kolo nebo verbování jakože... A to by byla kapacita armády. Zkušenosti pro bestigory při verbování. Ještě máme přirozené ztráty. A ještě tohle je šance na... Jakože vynout... Tohle se mi to trvá neskutečně dlouho. Nemáme totiž upgradely tyhle věci. Bychom potřebovali trošku více peněz. Trošku více peněz. Jak jsme na tom se stavem naší armády? Oživujeme. Hoši si dávají nějaký procedury lázeňský asi a snaží se trošku dostat zpátky do pohody, tak říkajíc. My s nima hejbneme. A já tady postavím za brokel. A... Počkej, že bychom dali... No nájezd, to je zbytečně, já je potřebuji mít s táborovým. Tak, oni se budou hezky léčit, že jo? Budete se léčit, hoši. Léčíte se výborně. A snad se nám nevrátí tam ten parchant. Byla odhalena, jasně. No. Jo, takhle, vidíte to, ona jakmile je odhalena, tak jí to vyhodí z toho. To je dobrý vědět. Proto byl vyhozený. Jenže on se pak neléčí, že jo? Že ne? No, neléčí, on se léčil jenom to minulý kolo, tohle ne. To zůstalo. Aha. Šmejde, vole. Si myslíš, ty tady budeš vyhazovat diec holc z táborového postavení. Nic, ale se. To bude na díl. Musíme se oživit, musíme se vyléčit, musíme se uzdravit. A pak můžeme vzít brokel. Brokel vezmeme. To jako každopádně. Takhle samotnej. Ale nesmí tam být ten parchant, jo? Když tam bude ten parchant, tak ho nevezmeme. Nebo asi bychom ho možná vzali, ale to by bylo tak brutální ztráty, že to nemá cenu. Uděláme to chytře. Jo? Tak, uděláme to příště hlavně. Já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z Total War Warhammer a z Let's Play za Bestie. No a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.